chci z Alzáka dělat chudáka, kdy nikdo na světě, jak on nenaštve tě. Na stranu druhou zas já mít jeho hlas, tak asi nelením a hned se zastřelím. Vždyť on je chudák celej zelenej, jako dítě jistě nechtěnej. Kdo z nás vůbec ví, jak vlastně vznik? Nejspíš, když tušková baterka s žábou měla styk a holky ve škole ho vždycky jen odmítali. A když se ptal, proč, tak si nejdřív uši zacpali. A pak mu řekli, to si ze mě děláš srandu snad. Vždyť ty vypadáš, jak kdyby právě z Marsu spad. A dál ho měli za sketu a radši šli na rande s Honzou z basketu. Co bratku měl, já nechci z Alzáka dělat chudáka, kdy nikdo na světě, jak on nenaštve tě. Na stranu druhou zas já mít jeho hlas, tak asi nelením a hned se zastřelím. Sehnat práci pro něj byl horor, až jednou dorazil na pohovor, kde když slušně pozdravil, tak mu řekli jen: pane, vy máte tak blbej hlas, to použijem. A když se ptal, zda nechtějí přečíst jeho rezime, tak mu bez váhání řekli: pane, radši ne. A snad aj daj poslední ránu jeho životu, tak ho navlíkli do popelnice ze šrotu. A jeho úkol se dá číst jako podněcovat vztek a nenávist. No prostě dým job nechci z Alzáka dělat chudáka, kdy nikdo na světě, jak on nenaštve tě. Na stranu druhou zas já mít jeho hlas, tak asi nelením a hned se zastřelím. Já nechci z Alzáka dělat chudáka, kdy nikdo na světě, jak on nenaštve tě. Jenže sám chodí spát, nikdo ho nemá rád, tak na to vzpomeň, než ho příště prokleješ.